vzal, abych vám to případně ulehčil a měli jste v tom trošičku pořádek. Když hovořím o škatulkách, tak jenom abyste věděli, možná někteří z vás si myslíte, že jste jakoby normální lidi, jo? A že třeba jíte normálně. Tak to ne, protože já jsem si dovolil tady teda alespoň 11 základních škatulí. Čili vy můžete být flexitariáni. To je, že jíte málo masa, jo?